paní magistrině Dušení Blané, předsedkyně Českého hospodářského svazu. Dobrý den, dovolte mi pozdravit vás dnes jménem Českého hospodářského svazu příležitosti přejmenování městských dní a odhalení pamětní desky vašemu rodáku Františku Vladimíru Lorencovi. František Vladimír Lorenc nejen vydal první učebnici Esperanta pro Čechy, když se stal významnou postavou pro nás, esperantisty, byl také významným poliglotem a lingvistou, učitelem, spisovatelem a překladatelem, dnes uznávaným zejména v Brazílii. Tam emigroval a je prožil většinu života. Mám radost, když se paní Hyblová, mám radost, že nyní nese jméno Františka Vladimíra Lorence nejen kulturní dům a knihovna Dom Veneciánů, který v Brazílii prožil, ale také knihovna v jeho rodné obci a že se tak František Vladimír Lorenc dostává zase o něco více do povědomí ve své rodné zemi. A teď mi dovolte čečisto esperantsky pro ty, se zajímáte třeba o ten jazyk? Děkuji. Dobrý den, se řekne Bonatagon. Bonatagon, perverso a salutivina horiau, nome de Čecha, esperanto a socio, okáse, de aluna uniko, de via loka, de prioteko. Kaj sen ualigo, to je odhalení, Sembuarito, Telenor, Tabulo, Pervia, San Corbano, Francisco Valdomiro, Lorenz. Děkuji za pozornost. A ještě bych mezi námi ráda přivítala i předsedkyni svazu zdravotně postižených esperantistů, paní Lenku Angelovou. Dobrý den. Nemůžu mluvit bez toho? Můžu mluvit bez toho? Slyšíte mě? Máte? Vážené dámy, vážení pánové, milí esperantisté, dovolte nám za náš svaz zdravotně postižených esperantistů pozdravit všechny zúčastněné a poděkovat paní Kobelové, že se tímto počinem nezapomene na zdejšího rodáka a jednoho z nejdůležitějších esperantistů v historii esperanta v českých zemích. V roce 1981 vyšel v brazilském almanachu článek o Františku Vladimírovi Lorencovi, který velmi zaujal mou matku, paní Jarmilu Riznadovou. Asi před 20 lety, kdy oslovil korespondent z Brazílie a žádal podrobnější informace, maminka se pustila do pátrání o životě tohoto významného člověka. Když jsme tenkrát přijeli k Lorencovu rodnému domku, se zlou jsme se potázali. Mamka se nenechala odradit a o životě prvního esperantisty v Čechách a Brazílii sepsala první malou českou brožuru. Byla to její prvotina, v roce 2014 vydala sama jen 150 kusů, ale věnovala ji nejen přátelům a esperantistům, ale i pardubickému zastupitelstvu, svým lékařům, pardubickým spolkům, jako třeba i klubu přátel Pardubická, pardubickému muzeu, krajské knihovně a tak dále. Až po pár letech se k objemnějšímu zpracování jeho biografie v češtině i v esperantu dostal profesor Novobilský, kterou poté vydal Petr Chrdle. Pamětní desku navrhnul a vyrobil člen našeho svazu, pan Zdenek Myslivec z Boskova Usemil. Jeho šikovnost je viditelná již na mnoha esperantských monumentech. Přejeme místní knihovně nesoucí Lorencovo jméno, hodně čtenářů, štědrou ruku zřizovatelů na nákup nových krásných knížek a na spoustu akcí nejenom pro čtenáře. Pamětní desce přejeme zájem kolendovicích, aby se všichni dozvěděli, jaká významná osobnost se v této krajině narodila.